Vítejte u nás na oddělení Facility Managementu, které se nachází v kampusu Masarykovy univerzity. A čím se zabýváme? Efektivitou a udržitelností provozu budov. Protože postavit dneska budovu je mnohdy levnější, než ji provozovat. Abychom mohli budovy efektivně provozovat, musíme je nejprve dobře znát. Za tímto účelem vytváříme a spravujeme digitální modely více než 100 budov o celkové ploše místností okolo 500 000 metrů čtverečních. Evidujeme také veškeré technologie, od elektroinstalace přes vzduchotechniku až po umístění požárních zařízení. Pokud jdou technici například něco opravovat, mohou si dopředu zjistit, kde mají uzavřít vodovodní ventil nebo vypnout jistič elektřiny. Stejně tak si mohou exportovat plány nebo soupisy zařízení. A to má zásadní dopad na efektivitu údržby. K tomu všemu slouží webový GIS Kompas, který pro univerzitu vyvíjí Ústav výpočetní techniky. Kompas je stejně jako pasportní data integrován s dalšími informačními systémy, jako je například evidence majetku nebo CAFM systém. GIS se tak stal nepostradatelným nástrojem pro facility management univerzity. V každé z předchozích ukázek se objevil výsledek nějaké studentské práce. Studenty vedeme k vytváření takových řešení, která lze nasadit do reálného provozu správy nemovitostí. Spolupracujeme zejména s Geografickým ústavem Masarykovy univerzity, protože právě geografové mají výborné předpoklady analyzovat komplexní procesy.